Nazdar lidi, tady je Millennium od Vadných bratrů. No a tady je Vence od Vadných bratrů a protože už je tak moc pozdě, mě nenapadlo nic zajímavějšího říct. Dneska si zase zahrajeme Minecraft. A no. Kde jsme to byli? Hledali jsme pevnost. 800, 818 a pak budeme muset přeplavat asi, protože tady nevidím nějak, kde by to někam vedlo. To je perfektní. No. Ještě si můžeme udělat rychle... Tak si pojď si postavit ty loďky nebo něco. No jasně no, takže musíme, máme sekeru? Jo, já mám sekeru. Dobrý, a ne. Jo, kde vůbec seš? Zjistí, jak se dělá loď. No jo, jasně, hnedka to bude. Já jenom potřebuji tě najít, jo, tady seš. Tak, výborně, stůj tam. Tak. Benchmarking, Jsem dostal achievement. Tak, jo, už jak mám. Se dělá? Dobrý. Dělá se a, tak. A tu máš. Že potřebujeme 4 wooden planky. Posloucháš mě, vole, říkám, už jsem ji udělal, už jsem ti vyhodil. Jo, dobrý. Pojď. Počkej, ten by... No, to je jedno. To musíme mít každý vlastní loď? No. Tak a teď tady tímhle směrem, jenom zjišťuju, jo. Jak se to používá teda? Počkej. No, hodíš to do vody a stoupneš do toho. To je dobrý, jak to vypadá, když to mám v ruce? Je taková prťavá lodička. Ano, to... Čekaj, to mám taky v ruce. No, já se vlastně totiž jmenuji plaváček, ty vole, abych v nějakým takovým košičku plaval po proudu řeky, ty vole. Počkej, takže tady tímhle směrem, dobrý. Tak. Ne! Co to je za krám? Dobrý, už jedu. Já taky. Jedeš? Pojď. Jo, jedu. Pojď. Jak děláš s těma rukama, ty vole. Jak já vypadám? Vypadáš úplně stejně. Taky dělám s těma rukama. Jo, taky děláš s těma rukama. Pěkný. Jo, to je tak takový. A potom mi můžu střílet čipy a zabít tě. Ne, to nedělej. 363. Ty vole, jestli tam nic nebude. Jestli tam nic nebude, tak panu 11 Bathroom 22 přijdu udělat novej 11 Bathroom 22. Tady je nějaká asi díra. Zdá. Jedu přes ní, jsem dobrý, já mám antigravitační loď, tyjo. Máš antigravitační loď? Tyjo, no. To je docela rychlá loď, že? Na to, že nemáme ani žádné padlo, nic. No. A na to, že ti z ní čouhají nohy. Na to, že ti z ní čouhají nohy. A můžeš se v ní otáčet, tyjo. No, ty teda vypadáš. Počkej. 361. Tyjo, nám kecal, tady nic není. 818, 363, 34. A není to pod zemí? Tak ty by musel být pod mořem. Rozpadla se mi loď. Jo, jak to? Ty jsem narazil do toho. Ježišmarja. Tady tma. Počkej, já se podívám. Ani nevím, jak se s tím zarábí. 34, no, už se ti taky rozpadla. Jedno. 34, takže když se prokopu, já se prokopu dolů, jenom tak jako z hecu. Já se podívám, co je tady nahoře. A když tak to zastřelím. Tady šutr. Co to je, uhlí? 34. Takže tady budu pěkně dlouho ještě. Doufám, že nespadnu do hlavy. No, to bysme se nasmáli. No. Ono se říká, že se nemá nikdy kopat přímo pod sebou, ale na to já teď seru. 34. Jak jsem hluboko? Poznáš, že jsi sem pod oceánem, nebo ne? No, pod oceánem seš, mám dojem. Poznám, co? Tak dobře, já zkusím kopat, když tak se utopím. Jo, a bude sranda. Já si tady zatím postavím nějaký domeček, protože tady docela tma jak v říti. Tak. Tak. Jestli tady bude voda, ty vole. Zdaj nemůže být, ta pevnost. Nám kecali. Oni nám kecali. Jo, tak. 818, ještě 20 kostiček. Ještě 20 kostiček se prohrabuje, jestli to tady není, tak... Tak se budeš mračit, jo? Tak se budu mračit. Jsi zombíka. Jo, taky slyšíš? Ne. Že by to něco bylo? No to slyším zombíka úplně přímo vedle mě? Jak kdyby. No, fakt.
Aha, tady je jeskyně. A je tady zombík v ní. Creeper! Bum, nic. Umři! No dobrý, vybouchl. Jsem slyšel něco pěkného. No, tady je jeskyně a... Co vole? Kam to vede? To vede na povrch? Tady je světlo. Z kamery to světlo. Ty ves, z kamery to světlo, tady je světlo a nejde z nikama. No, to je dobrý for. To ti nepovím. To je dobrý for teda. No, tady je další světlo, já to jdu prozkoumat. Mám jít za tebou? To by si zabil, počkej, já ti ještě řeknu, jestli tady něco je nebo není. Ať se nezabíjíš zbytečně, tady je černá. Aha. Aha, tady jsi zabugovaný. Tady bylo světlo, dal jsem tam pochodeň, už tam není. Zase antisvětlo? No, zase antisvětlo, tak, ale tady je železo. Takže mám kopat pod sebe? No dobře, no tak se podkopej, jak jsem tam dělal já tu díru, tak udělej díru vedle toho. Ať se dostaneš do stejné díry. Jsou nějaký cihly snad tady tohle? Ne, to jsou ty, to jsou písečný ty, ne. Nesmysly. Tak ty, tady toho železa je. Sice nevím, na co nám bude. Když si stejně dostanem domů. Dostanem. Tak, tady už nic není. Tak co, už jsi dole? Jo. Takže 800, počkej, takže 800... Mně napadlo, 18, máme s sebou nějaký dřevo? Jo, já mám nějaký dřevo. Jo, já mám workbench, dobrý. 800, 18, máš u sebe workbench. Uh-huh. A co to tady je? Jestli není nic, co? Tma je tady. Čekaj, jaký mám brightness? Video controls, brightness plus 50%, no, tak si nemůžu stěžovat. Nemůžu stěžovat, že nejde vidět. Už si slyším, jak tady kopeš. Aspoň myslím. No, jsem to já. A rozbil jsem krumpáč, to jsi ty, aha. To je první, já nevím kam. No, já taky nevím kam, já se jenom dívám, co tady je. Samý uhlí. Jeskyně. Samý uhlí. Jeskyně. A jestli se pěkný, že jsme našli jeskyní. Je tady uhlí. Ale pevnost tady nevidím nikdy. Tak počkej, zkusím přejít na ty přesné souřadnice. Kde tady seš? 818. 18, tady, ne, tam to jdu, tady 18, Y, 34 a 63. 63. Aha, to je dobrý, já rozbiju stone a z toho vypadne dirt. To je dobrý, ty vole. To věřím. Vidíš to taky? No, mě tady zatím všecko, co od tebe padá, jsou stony. Jo. A počkej, takže... 363 F3? Co to je F3? Co to je to F, nevíš? No, to vůbec nevím. Proč mám F0? No, tady není nic.
Třeba se teďka na to video dívá. Jsem tady na tomhle, tady má být pevnost, tady nic není. Se na to video dívá a směje se nám. Hodil náhodný souřadnice a směje se, jaký jsme blbci. Ty hajzl. Jdem dom. Já ho nenávidím. Nenávidím tě! Co teď? No půjdeme domů. Jak? No jak? Kudma jsme přišli? Postavíme si schodiště a jedem. No dobře no. A můžeme si postavit nějakou hezkou věž. Nemůžete říct, že jsme se nesnažili. Přesně tak. Tak si tady postavím aspoň sloup, ať víme, že jsme tady byli. Uh-huh. Tak dirt, engage. To je výška. Engage. Počkej, ty jsi mě zazdil. Jo. Ne, já jsem ti nezazdil, já jsem tady jenom zasal. Engage. Nejdej cobblestone, neplýtvi cobblestone. Jo, tady se má prdel. Oh. Tma. Takže mám žádné pochodně? Jsem měl aspoň 20. Aha, jsem asi všechny plýtval v tom, co? Co to je? Venku prší? Jo. Aha. Jsem tady postavil takový domeček, ať nám tady... Víš jak, lezou zombivci, protože venku nějaký slyším. Venku je tma? A venku už bude světlo, ne? Doufám. Jak z toho čumíme ven. No, tady je zombík. Počkej, já zastřelím. Já zabiju. Dobře ty. Počkej, creeper. Kde? Jo, trefil jsem ho. Vedle, sakra. Vedle, levej. To je jedno, že jste jak to jedle. Už jeden. Kam teď? Postavíme si věž. Tady sněží. Nebo? Ale tady hned, tady je kousíček, kde sněží. Ty kouzlo. Kouzlo. Kouzlo, tady prší, tady sněží. Jako tři ořešky prší, tady sněží. No, kam teď? Na domů. Kudma jsme přijeli? Jo. Sám nevím. Ale máme tu hezkou hrobku. No. Tak abych si postavil loď, hoď mi ten workbench. Jo, počkej, já taky nemám loď. Hoď mi dřevo. Počkej, tady postavím nějaký monument. Stavím monument našeho snažení. Já si jdu udělat nějaký dřevo. Kolik máš toho dřeva? Máš ho dost? Kvůli mojí lodi? Kolik máš ty? Ani jedno, já jsem tu všecko vyhodil, počkej. Jo? Pokacím strom. Jo, tak to mělo stačit. Ne, počkej, ček, to bude stačit. To je jedno. Já jenom postavím monument, hele, vidíš to? Au. To je monument našeho snažení. Uděláš skok víry? Udělám skok víry, tak tady dám pochodeň. Tak hop. O, asi, že jsem to přežil, to je fyzika. Tak. Mám loď. No, počkej. Jsi vyrobil? Jo. Chceš dřevo? Dobrý, mám. Tak. A jak to vezmu. Tak a jdem někam pryč. Ne! Pryč odsud. Jak se leze do té lodi, sakra? Co zase klej? Ne, co to je? Kam? Jsi se zasekl pomoc. Mám do tebe praštit? Ne, dobrý. Dobrý. Co to je? Nevím. Miloď! Já taky nemám loď. Kam jde? Ne. A ne. Já tě chytím loď. Podzem. Ale já nemám loď, já nemám ani workbench. Tak si vyrob. Počkej jenom, já připlavu zpátky. Jenom co nalezu do lodi, tak? Dobrý. Jak se na tu loď nastupuje vůbec? Pravím, aha. Co děláš? Co jsi dělal? Nevím, já jsem měl lodi napřed. Musím zabrzdit, co mě nerozbije. Tak děláš těma rukama opatrně. To je hezké. Tak. Teď to bude Ne. Nevím, co se stalo, nevím, co se stane. Počkej, já tady dám ten workbench. Tak, lodička. Tak, tu máš. Jo. Myslím. Vida. Tak, co to, kam to šlo, vzal jsem to? Mám dobrý. Jak jedeš, bude to vypadat dementně. No, už jedu. Pozor. Dobrý. Tak jdem. Jeden za bambusem. Jo, bambus nás dovede domů. Je to věrný bambus. Bambus nás dovede domů.
No a pak si postavíme nějakou velkou věž nebo něco. No. Protože, ale snažili tak jsme se. Snažili jsme se najít pevnost, ale... Ale nenašli jsme. Ty říkáš něco s tím F-kem, jo? F3, já nevím, co to znamená F3. Teď jsem na F3. Tak co ty za bordel? A ty souřadnice jsou úplně jiný, ne? Souřadnice jsou jinačí, ne? A to je jedno. Teď zase F0, tak F2. No, tak to je nějaká blbost. To asi není souřadnice. To je bůh ví, co to je, ale není to souřadnice. Nevím, jak se dostat domů. Máš souřadnice našeho baráku někde? Nemám. Použiju svoje navigační schopnosti. No, tak to jsme pěkně v říti. Chceš mi důvěřovat? No, dobře, že jsi to ty. Motorová loď, ty. No přesně. Vždycky se pojďme na tebe, jak jedeš. To je dobrý, že tady nemůžeš zmoknout, že? Počkej, jak to, že jsi rychlejší než já? Nevím, jak to, že jsem rychlejší, jsem dobrý prostě. Nejseš. Pojď. Jedu. Jak jedeš, jak šlapeš. Jo. Musíme narazit na led, no. A já mám dojem, že jedeme blbě. Jedeme blbě. Počkej. Jsme měli zatočit víc do toho. Ne, však tady jsme byli, ne? Nebyli. Jsme měli zatočit víc... doleva. Teda doprava. Jsou jakési podmorské struktury, ale to je jedno. Počkej, tady ne. Jsi není načetlý. Tady ne. Pevnina, musíme obět tady toto. Ježiš, to se tak blbě ovládá, proč se tak blbě zatáčí. Jo no. No jedem. Ovce, ovečky. Můžeme střílet z lodě. No, něco tady. Jako Heaven and Heart. No tady je bambus. No, to je... To znamená, že jsme na správné cestě. Že bambus nás dovede domů. No doufejme. Bambus, svatý bambus. Já jsem král bambusu. No, za potově střelím, jestli tě trefím. Ne. Jestli mám aim s Mountain Bladeu. Ne. Dobře, nebudu střílet. Tam je bambus, tam se musíme dostat. Bambus tady bude všude. Sakra. Zdech blbě ovládá. Ne, co to dělá? Co se točí? Co se točí? Tady je bambus, tady je lava. To je zajímavé. Co to znamená, pane Filuto? Jo, to já nevím. A to jsme? Já bych ti to řekl, ale byl bych zprostej. Tak to není nic zajímavého, že jsi ty zprostej. Tady jsme zase někam zaplavali. Potřebujeme se dostat zpět na širé moře. No. No. Co? A to by bylo pro dnešek, vážení přátelé a dámy, všecko. Neboť náš čas opět uplynul. A my se tady zatím topíme a prší na nás a celkově jsme nešťastní, protože jsme nenašli jsme pevnost. Ale to je teďka nepodstatné. A jestli se chcete dívat, jestli se nám podaří dorazit domů, tak si počkejte na příští díl Minecraftu. Ve kterém budeme většinou bloudit. Přesně. A hledat led.